Na dnešním videu já bych chtěl říct pár slov tady k tomuhle svěráku, který jsem si vyrobil asi před půl rokem. A teďko nedávno jsem udělal druhý kus na venkovní stůl a protože jsem z ní opravdu nadšený, tak mi připadá škoda k tomu neříct pár slov. Já jsem k tomuhle tomu svěráku natočil video v angličtině, ale pro ty, který tomu nerozumějí, tak já bych řekl jenom pár slov, aby to bylo víc srozumitelnější. Tenhle ten svěrák je to takzvaný quick release mechanism, neboli že je to rychlo posuvnej svěrák. Ale svěrák se posouvá a takhle se utáhne. Tenhle ten mechanismus je to postavený podle těchto plánů. Je to vlastně podle tady Pask Makes, to je vlastně nickname toho autora na YouTube. A on, vlastně historie je toho taková, že on nejdřív si chtěl vyrobit tenhle ten mechanismus, protože to se normálně komerčně prodává, takže si ho vyrobil vlastně v kovový verzi, protože on hodně pracuje s kovem. A pak mu lidi začali psát, že vlastně nemají svářečku a že s kovem neumí, jestli by to neumělo vymyslet dřevěný verzi. A on to nevzal jako vtip, ale opravdu se mu podařilo vyrobit vlastně ten mechanismus v dřevěný verzi. To znamená, že on použil jenom překližku a pak vlastně ten hlavní, tu matici M24, to je vlastně jediný kovový kus, který tam je. A vyrobil opravdu mechanismus, který ku podivu je spolehlivý, pevný, ta síla na utažení je opravdu velká, co vydrží. Takže funguje bezvadně. A já vlastně, co jsem k tomu ještě přidal, že já jsem to uložil na lineární ložiska, aby jednak to bylo hodně tuhý a jednak, aby ten posuv chodil hladce. Takže vlastně takhle to je, tak vidíte, že ten posuv je krásně hladce, ale na druhou stranu ty čelisti jsou opravdu hodně tuhý. Takže to je asi tak jenom na úvod. Na tom videu vlastně jsou vysvětlené všechny detaily. I v tom vlastním návodu je to hodně detailně popsaný. Takže můžete podle toho návodu postupovat. A ty lineární ložiska normálně se dají koupit. Pak vlastně to je průměr, myslím, 40 nebo 50, takže se normálně tam zavrtají, usadí se to. Je potřeba, aby se to udělalo hodně přesně, protože jinak se to tam příčí a nechodilo by to hladce. Takže já bych nějak jako stručně jenom popsal teda tu moji verzi. Tady na ty čelisti jsem použil 3 cm důb a tady jsem ještě přidal jednu vrstvu překližky, aby to bylo tuší. Tady jsem použil 25 kulatinu kovovou a je potřeba použít toleranci třeba H9, aby to bylo přesné, aby na tom ty ložiska chodily dobře. Pak teda je hodně důležitý opravdu zavrtat ty díry přesně, jak vlastně na šířku, tak potom i na kolmos, protože pokud to není přesný, tak pak s tím jsou problémy. Takže to je tahle ta část. Tady já jsem použil, vlastně on tam má takový ten klasickou hlavu, jak se používá ke svěráku s takovou tou tyčí, takže já jsem vlastně tady použil tohleto kolo. A oproti vlastně té verzice na tom videu, tak jsem tady ještě přidal tohleto kolečko a to je opravdu jako super, protože díky tomu se to utahování potom hodně zrychlí. Protože je tam dostatečná páka, že vlastně jenom tadyhle tím čudlikem já to vlastně povolím i vytáhnu, že tohle vlastně tam nový oproti té verzi. Tohle je vysoustružený z kusu dřeva, tohle je M6 Imbus a tady do té gumy je to normálně, tam je to vlastně M6, tak je tam asi, jsem tam asi 5 díru vyvrtal a normálně jsem do toho, to je metrický závit, normálně jsem to do toho našrouboval a drží to dostatečně, protože ta guma je hodně tuhá. Takže tohle je opravdu takový poslední element, aby to bylo dokonalý. Takže potom tady si všimnete, že vlastně oproti té původní verzi já jsem tadyhle ještě přidal trošku materiálu, protože jsem chtěl, aby to bylo hodně tuhý, takže jsem tady použil habrový dřevo, který je hodně tvrdý a přilepil jsem ho tady nahoru
a celý je to vlastně tady zalepený v epoxidu. Tohle je důležitý použít nějaký kvalitní epoxid, protože podle mě tohle je nejslabší místo vlastně celého toho mechanismu, protože tady se vlastně ta čelist takhle kroutí. Tadyhle tu díru bych doporučoval vyvrtat o trošku větší, protože díky tomu jednak se tam potom líp dostane to lepidlo dovnitř a jednak pokud tam máte nějaké nepřesnosti, tak vlastně tady se potom to může usadit tadyhleto lepidlo, protože vlastně to lepidlo to potom obalí. To znamená, protože tady vlastně vyvrtáme ty ložiska, s kterými už nemůžeme potom hejbat a pokud je to tady třeba o 2-3 desetiny mimo, tak když ta díra je větší, tak ono si to vlastně v tom epoxidu sedne, zatvrdne to tam a je to tam. Takže důležitý je opravdu potom při tom lepení, je to tam vidět z těch obrázků, opravdu na nějakou rovnou desku, chytit si ty tyče vzadu do správní šířky, aby to bylo přesně lineární a kolumní. Tady už tak jenom můžeme takhle nakouknout. Tadyhle já jsem použil vlastně jako distanci, tadyhle je vlastně taková velká podložka, vevnitř je to tam pak taky z těch fotek vidět, je tam vlastně šroub, aby se to dalo posouvat, teda matice zapuštěná, aby se to dalo posouvat v oběma směrami. A tadyhle vlastně jako distanční podložku jsem použil dvě matice, na tom druhém mám jenom jednu a bohatě stačí jedna, tohle je zbytečně velká vzdálenost tady to, takže stačí jedna. Tady to kolo vlastně jsem tady normálně zepředu takhle přivařil a drží perfektně. Takže stačí takhle. A co je opravdu dobrý, si tady nalepit nějakou kůži, protože potom to vám to zvýší tření a drží to tam pak ten materiál mnohem líp. Co se týče délky těch tyčí, tak v podstatě si můžete použít tak dlouhý, jak se vám vlastně vejdou tady na to místo pod tím ponkem. Takže já tady mám vlastně šířku, je to myslím, že asi přes 30 cm. 32, 31 cm. A vlastně i na téhletý šířce je to opravdu hodně tuhý, protože ty 25 tyče to udržej a tady se to vlastně příčí vůči tomu stolu, takže i v takovéhle vzdálenosti a to už je pak velice komfortní, protože už si tady můžete chytit nějaký širší materiál. Takže to je nějak ve stručnosti všechno. Já myslím, že to je takový typický projekt pro českýho kutila, protože tyhle ty svěráky v originálu stojí docela hodně peněz a tenhle ten podle mě funguje opravdu srovnatelně, jsem s ním jako fakt spokojený, takže já myslím, že je to škoda si ho nevyrobit. A ten návod je napsaný velice dobře, takže já myslím, že i někdo, kdo neumí anglicky, tak nebude mít problém si to vyrobit. Takže můžu doporučit, kdyby bylo dotazy, tak se již tak dejte.